Dobrý den, vítám vás u sledování deníku regionální televize TVS. Zastupitelé Zlínského kraje opět diskutovali o hospodaření nemocnic. Padl i návrh na zrušení porodnice v Kroměříži. Koncepci budou řešit na dubnovém jednání. Návrh počítá také se sloučením některých oddělení ve Zlíně a Uherském Hradišti. Baťův mrakodrap byl v pondělí dějištěm 11. řádného zasedání zastupitelstva Zlínského kraje. Nejdiskutovanějším tématem bylo i tentokrát hospodaření krajských nemocnic. Tak já jsem velmi spokojen, protože se ukázalo, že se všechny nemocnice dokázaly, řekněme, poprat s novým vedením. Neboli to nové vedení dokázalo správně uchopit celý systém ekonomiky nemocnic, takže i Baťova nemocnice má dnes zisk přes 12 milionů korun. Nejvíce vydělala nemocnice v Uherském Hradišti. Její zisk se vyšplhal na 47 milionů. Nejnižší byl necelých 10 milionů korun, který si připsala Vsetínská nemocnice. Kraj pochopitelně si nenechá ani korunu z těchto peněz. Nebereme žádné dividendy ze svých akcí a stejně jako i nájmy, které tam kraj získává z nemocnic, tak všechny prostředky vracíme do nemocnic. Navíc ještě platíme takzvaný závazek veřejné služby, což jsou také miliony, které těm jednotlivým nemocnicím poskytujeme. Podle předloženého materiálu padl návrh na zrušení porodnice v Kroměříži. Proti tomu velmi ostře protestovalo vedení města. Nepočítá se ani s využitím ortopedického lůžkového oddělení jenom ve dvou nemocnicích. Jenom dojde zřejmě k přenosu těch některých náročných operací do jednoho centra, na jedno pracoviště, takže ta ortopedická část zůstane. Hejtman Jiří Čunek dodal, že kroměřížská porodnice zůstává. V dalších letech ale záleží na postupu pojišťovny, zda bude její provoz hradit. Koncepce bude jedním z bodů dubnového jednání. Návrh například počítá se sloučením oddělení nukleární medicíny a zobrazovacích metod ve Zlíně a Uherském Hradišti. V plánu je také zrušení lůžkového očního oddělení Kroměříž. Nemocnice. Teď v tuto chvíli existuje personální holding, to znamená máme jednoho předsedu všech představenstev. Jak budeme pokračovat dál, to uvidíme, ale to skutečně hodně záleží na tom, jaká bude politika vlády v této věci. Zatím jedinou realizovanou změnou je uzavření lůžkového infekčního oddělení ve Zlíně. Daná forma funguje od začátku roku jen v Uherském Hradišti. Strážníci v Uherském Hradišti mají řešení, jak snížit počet krádeží kol. Pokud v dubnu dostanou státní dotaci, začnou občanům značit jízdní kola nebo kompenzační pomůcky syntetickou DNA. Město ale připravuje i další projekty spojené s prevencí kriminality. Město chystá v tomto roce celkem 4 projekty, které mají pomoci snížit kriminalitu v Uherském Hradišti. Jedním z nich je značení jízdních kol syntetickou DNA. Je to jakési navázání na předchozí evidenci kol a opatření nálepkou, že jsou tato kola evidována na městské policii. Tentokrát bude každé kolo opatřeno syntetickou značkou, která bude za použití příslušného přístroje čitelná. Takže u každého kontrolovaného jízdního kola, které bude opatřeno syntetickou DNA, bude na první pohled jasné, komu to kolo ve skutečnosti patří. Značení bude určeno výhradně pro občany s trvalým pobytem v Uherském Hradišti. Službu bude město poskytovat zdarma prostřednictvím městské policie. Dalším projektem v boji s kriminalitou je rozšíření dvou kamerových bodů. Jeden umístěný na rohu Masarykova náměstí a Havlíčkovy ulice, druhý, který by měl monitorovat náměstí Republiky a třídu maršála Malinovského. Město v tomto roce počítá s vytvořením dvou pracovních pozic asistentů prevence kriminality. Jejich primární náplní práce bude dohled nad dodržováním veřejného pořádku na území města. V takových rizikových lokalitách, jako jsou městské parky, Bastion, okolí základních středních škol, budou působit při dohledu na bezpečnosti a plnosti silničního provozu tím, že budou vlastně nápomocní při převádění dětí a osob
na přechodech pro chodce. Rada města rozhodla, že i v případě neúspěchu z žádosti o dotaci budou tato místa zřízena, to znamená od března do konce roku budou dva zaměstnanci na pozici asistentů prevenci kriminality přítomní v ulicích. Od května tohoto roku město plánuje i kurz základů sebeobrany, který realizovalo naposledy v roce 2011. Jeho hlavním cílem bude poučit občany, jak postupovat proti domácímu násilí nebo pouliční kriminalitě. Společenskou akademii uspořádalo středisko volného času v Hodoníně. Několik stovek dětí při ní představilo činnosti, kterým se v tomto zařízení věnují. Taneční kroužky klasické i moderní, malí karatisté nebo hasiči a prostřednictvím výstavy i malí chovatelé a přírodovědci. Členové těchto kroužků zastupovali na Společenské akademii střediska volného času Hodonín celkem 1300 dětí, které sem chodí. Jak děti, tak rodiče přitom beznadějně zaplnili Hodonínský dům kultury. My jsme to dělávávali dřív jakoby na středisku, ale teď máme tolik dětí a tolik zájemců, že se tam prostě nevlezeme, takže jsme hledali vhodné prostory, kam jít, a samozřejmě v Hodoníně těch prostor velkých moc není, takže jsme se rozhodli potom uspořádat to na Domu kultury. Nejčastěji se na pódiu Domu kultury střídali tanečníci. Těch také chodí do střediska volného času nejvíc. A taneční klub Klasik je jeho nejúspěšnějším oddílem. Klasiku, tady bude 7 vystoupení moderního tance, budou tady karatisti, hasiči, dokonce tady bude i náš malinkatý klub Důbraví, což jsou vlastně děti vlastní školce, kteří si sami budou dělat takovou prezentaci o zvířátkách, o té činnosti, co tam dělají. Speciální vystoupení si na akademii připravila většina kroužků. Děti přitom vedou převážně externisté, kteří práci s nimi věnují kus svého volného času. Bez nich by nebylo možné nejen toto vystoupení, ale především celá činnost střediska. Hledáme i vedoucí na konkrétní kroužky, ale samozřejmě hodně se stává, že vedoucí přijdou s takovou nabídkou nebo s nápadem, že by chtěli něco jakoby založit, otevřít, a my jsme otevření a my jim v tom pomůžeme. Tak třeba vznikl potom kroužek mladých hasičů. Středisko volného času teď ukončilo první pololetí a začíná druhé. Hlásit se proto mohou nejen vedoucí, ale i děti, které by chtěli docházet do kroužků. Nové CDčko pokřtila v kafé v Kině ve Veselí nad Moravou skupina Huménečko. Její osobitý styl potěšil jak příznivce folkloru, tak i tvrdší muzikanty, kteří zaplnili prostor kavárny do posledního místa. Příjemný sobotní večer s folkrokovou kapelou Huménečko nabídlo veselské kafe v Kině. Koncert byl jedinečný zejména tím, že kapela představila své nejnovější CD Náhodní známí. Hostem večera byl Martin Hrbáč, který hudební novinku pokřtil. Tak ať se CDčko dobře prodává, ať se všetkým líbí, ať se ho mají všetky radost. CDčko, tady to nové, obsahuje 8 písniček, vesměs se jedná o autorskou tvorbu, kde si píšeme jak texty, tak muziku. Je to takový ten folk rockový žánr, dalo by se říci. A vlastně to předchozí CDčko je v podobném duchu. Přestože zazněly i starší skladby, sobotní koncert se nesl převážně v duchu nového alba. Později dostala prostor hostující cymbálová muzika Marka Potěšila. Hudební tvorba Huménečka má sice k folkloru blízko, ale písně jsou ryze autorské. Nejedná se tedy o přepracování lidovek. Ne, my opravdu z folkloru nečerpáme, i když tím, že máme cymbál a housle, tak se to jakoby nabízí, že ten folklor je nám blízký. Nám samozřejmě blízký je, ale není to nic, čeho bychom čerpali. Kapela je ve Veselí skoro doma. Její členové pocházejí z regionu od Hodonína přes Strážnici, Veselí až Polipov. Koncertovala třeba v Třeboni nebo na prázdninách v Telči a díky úspěchu v písničkové soutěži Notování se s její tvorbou seznámí publikum v Čechách ještě blíže. Období od Tří králů až do Popeleční středy bylo časem zábav, bujarého veselí a také časem zabíjaček. Zvyky, které se udržovaly na Slovácku právě v tomto období, představil park Rochus v Uherském Hradišti, a to v rámci programu Slovácká zabíjačka a jiné masopustní tradice.
Jak se v minulosti žilo na Slovácku na přelomu zimy a jara, se mohli dozvědět všichni, kdo navštívili v sobotu park Rochus. Folkloristé, etnografové i řezníci tam přiblížili masopustní zvyky a tradice. K masopustu samozřejmě nebo k jeho závěru patřily různé maskované průvody. V některých obcích Slovácka se dochovaly mečové tance, takže tyto věci si tady dneska přiblížíme. V objektech bude výklad k tomu období, k masopustním obchůzkám, k maskám. Máme tady dílničku pro děti, kde si některé masky budou moct sami vyrobit. Největší zájem byl ale o ukázku zabíjačky. Také tato činnost prošla během posledních desetiletí výraznými změnami, a to především technologickými. Dřív to museli všechno krájet a mlet rukama. Měli kolíbky a tak různé věci, nože a tady tohle. A včil mají řezníci už mašinky a takové věci, že to už jde rychlejc. Střeva to koupíte v obchodě, dřív si museli všechno vyšlemovat sami. Zabíjačkové speciality nabízelo několik stánků u stodoly. Na obchůzku dědinou se vydali členové folklorního souboru Javorina ze Strání, kteří předvedli i tradiční fašankový tanec po čable. Po čable, po čable, aj po do bušky, všechno my bereme, aj plané hrušky. Na medali, tu nedám dajú, za bílý komár a saní rumbaj. V parku Rochus se už ale pomalu chystají na vítání jara. Bude následovat akce od fašánku do Velikonoc, kde bychom se chtěli věnovat tomu období od začátku půstu až vlastně do vyvrcholení Velikonoc, do toho velikonočního pondělí. Ještě předtím, 21. března, bude v parku Rochus den otevřených dveří. Jeho návštěvníci se budou moci zapojit do výsadby lísek, které v budoucnu vytvoří živý plot a ještě tak umocní atmosféru starého Slovácka. Ode mne to byla už poslední zpráva. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit zase příště. Na viděnou.